Zastávka průmyslová. Zastávka na znamení. Průmyslová. Zastávka technická. Zastávka na znamení. Technická. Zastávka nákupní zóna. Nákupní zóna. Příští zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka Městské lázně. Thank you.
městské lázně. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Spolková. Příští zastávka Jana Bechera.
Jana Bechera. Rosenauerova. Poliklinika. Čechova. Čechova. Příští zastávka Ostrolovská. Thank you.
Královská. Zastávka Nové zámky. Nové zámky. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.